Grunza! Stůj! Wow. Průbce! Kleknou! A půjdeš do tepláku, Grunza. Marek Severa. Titul? Inženýr MBA. Já tady vidím Vysoká škola ekonomická, červený diplom. Ještě doplním půlroční studium v Číně na univerzitě v Hongkongu a titul Agilní princ z vedlejší specializace na IT. No, mami. Marečku, já ti jenom volám popřát hodně štěstí u toho pohovoru. Mami, přála jsi mi ráno. Já už musím běžet. A opravdu nechceš, abych tam šla s tebou? Já bych... Ne, prosím tě, já to zvládnu sám, jo? Neboj. Ty seš paličák. Hele, já už fakt musím. Tak mi pak hned zavolej. Jo, a máš pro štěstí tu sponu ode mě? Tu zlatou? Mám, čau. Tak mi řekněte něco o sobě. Silné stránky? Pečlivost, znalost manažerského práva, umím programovat, velmi rychle se učím. A proč bychom měli na tuhle pozici vybrat právě vás bez předchozích pracovních zkušeností? Dobře. Celý život jsem studoval, nabíral jsem znalosti a teď je chci využít v praxi. Vybral jsem si právě vaši firmu, abych je zužitkoval a předvedl, co všechno ve mně je. Výborně, Marku. Přesvědčil jste mě. Jste přijat. A protože jste mladý, perspektivní a plný elánu, rozhodla se firma alokovat vás na nově spuštěný startup na severu Čech. Na severu? To mám dojíždět? Nemusíte mít obavy, pane Severo. Budete mít služební byt. No, tak to je fajn. A služební vůz? Vůz ne. A v té obálce naleznete veškerou dokumentaci a také klíče od bytu. Byt se nachází v malebné lokalitě Šluknovského výběžku. Sídliště Smradov bylo založeno v 70. letech pro potřeby zaměstnanců nově vzniklého závodu na zpracování azbestu. My věříme, že tak kosmopolitní jedinec, jako jste vy, využije nabídky ke kariérnímu i charakternímu růstu. Hodně štěstí, Marku. Ježiš. Promiňte. Prosím vás, tohle je byt číslo 37? Já jdu. Jen se z toho neposem. Dorazili jste do cíle.
Dobrý den. Co plecha? Lukáš. Severa, Marek. Já hledám pana Petrmana. Je tady někde? Ale kde je ten čurák novej? Ty vole. Aha. Já jsem nějaký Zdeněk Peterman. Marek Severa. Normálně na tykačku, Marku, jo. Tak koukám, že svůj stůl už jsi našel, to je dobře. Budeš tady v kanclu s Ceplechou. Dělá design a techniku. Ale bacha na něj. Ceplecha, to je totiž strašný mrdák! Dobře. Mám si odložit, nebo mě rovnou zaškolíte? Zasedačka. Prdele, kurva, vole, co jsi... Šlahou. Jo. To budeš čumět, kamaráde. Hele, představ si, jo. Jseš na festiáku. Sluníčko, pohoda, muzika. Byl jsi někdy na festiáku, ne? Ty vole. No dobře, no tak stojíš frontu na pivo, jo? Brutálně dlouhou frontu na pivo. A chce se ti chcát. Výčep je ještě daleko, za tebou hromada lidí, nechceš opustit místo ve frontě. Co uděláš? Použiješ šlahoun, ty vole. Podél celé fronty budou instalovaný šlahouny. Takže ty se akorát otočíš, rozepneš, vypustíš nádrž, oklepeš a nepřijdeš o místo ve frontě. Na tomhle mám pracovat? Dobrý, ne? Chlapi, pojďte sem. Představím vám novýho kolegu. Tohle je Marek Semeňák. Ne, Severa. Severa. A tohle je Franke a celý jeho tým. Jo. A máme tady takovou tradici. Tohle je tvůj první den ve firmě, Marku. Takže po práci jdeme všichni do baru. Ale já nepiju. Další Ceplecha, jo. Aha. Nepiješ. Tak to se budete muset s Ceplechou skočit na nějaký rychlý špunty, co? Jo, šéfe, já bych se ještě potřeboval zeptat na byt. Co je s bytem? Můj služební byt, stal se asi nějaký omyl. Je to někde v getu. Jo, tak to musela být nějaká mailka. Normálně máme firemní vily s bazénem. Já to vyřeším na účetním, jo? Ale pár dnů tam budeš muset počkat. Ale... Dobré. To je moje. Já nevím. Proč jim dáváte moje věci? Jste pan Severa? No, Říkali, že jsou od vás, že pomáhají se stěhováním. My jsme neměli důvody jim nevěřit. Proč by si to vymysleli? pomáhají, vždyť to kradou. Buďte rád, ty velké věci, co by se stejně neobtahal. A tak od toho jste tady snad vy... Ježiš, to sem. Marečku, tak co práce, co novej byt? Já tam slyším nějaký mejdan. Ty už tam oslavuješ, viď? Ne. Ale jo,
Jde to zatím. Fakt, jo? Byt je teda trochu horší, než jsem předpokládal, ale mají by dát něco lepšího. Můžeme ti s tátou nějak pomoct. Já se ti podívám... To je v pohodě. Já si poradím. Neboj se, jo? To zvládnu. Určitě. Já ti ráda něco... Ne, já si poradím sám. Čau. Ahoj. Počkej, batoh! Hej! Zapomněla jsi batoh! Hej! Stoj! Prosím vás, ta slečna si tam nechala na chodbě batoh, musíme... Do auta, dělej, nasedej. Cože, co, proč? Jsi začenej, ty vole. Dělej. Co? Tak povídej, ty feťáčku. Prosím? Komu jsi chtěl prodat ten fet? Jaký fet? Já jsem šel normálně do práce. Do práce? Prodávat tohle? Ježišmarja. Já jsem to nestý ženský, co to tam zapomněla. Jasně. Někdo tam jen tak nechá válet svůj matroš. Dělej, mluv. Já fakt nevím. Párno. Dej si. Za chvíli mi všechno povíš sám a rád. Já neberu drogy. Nebereš. Slušňáček, co? Čuráku, chytili jsme tě se 100 gramama perníku připravenýma na prodej. Za to se můžeš dostat na 10 let do basy, rozumíš? Jsi v pořádným průseru. Tenhle matroš, to je grunza. A to já poznám na stohonu, kurva. Vím, že to tam v tom paneláku vařejí. Já jsem se tam nastěhoval včera. Ty jsi takový slušný kluk, viď? Tebe by bylo za mřížema škoda. Budeš mi dělat krys. Budeš moje oči a uši. Infiltruješ se mezi ty zasraný smažky a budeš pro mě sbírat důkazy. Kdy, kde, kolik. Z čeho to voří. Přesný postup. Ale já ty lidi vůbec neznám. Jak se mezi ně dostanu? Vrátíš jim tohle. Nepotřebujete to jako důkaz? Vše zdokumentováno. Ten je, co? Severa, kurva. Ha? Jo, dobrý. Dobrý. Tady zvoníš, ty mrtkouzínská. Já se někdo odsoudu? Ne, já jsem váš nový soused.
Si náš nevíš, co to miluješ, pičo, jedna, co to miluješ, hej? Ty pičo si děláš srandu, ne? Ty pičo jedna, ty vole. To je můj bagel, ty smrdy spíčený čoskářský, to je můj bagel. Pojď, za píku. Já jsem ho jenom našel, jdu ho vrátit. Ty ho jdeš vrátit, jo? Jo. Co ty můžeš, jak našel? Počkej. Pičo, smrdíš kurven všechno kradou, ty vole. Drž pičo! Dobrý, na? No, jdi do píči. Ale počkej, já... Jdi do píči, more! Já vám... Chceš trofitku, no? Můžu vám pomoct. Přestaň, ti říkám. Čím chceš pomoct? Tak jako... Nevím, tak... Podomít. Já si tuším, o co tu jde. O co tu jde? Co je, ty ho znáš nebo co? Co je? Co si šeptá ty mrtky? Ty pičo, podívej se na ně, more, vypadá jak menší. Menšík? No menšík, to je patron všech Romů. To je, no dobrý, teda pojď dál. Dej to, uklid to. Dej tam ten už na to, dědovi. Pojď domít. Strát potřebu. Tak běž se s mě ptát, blbečku. Eugene, si tady vysereš, ty vole. Nevšimni si ho. Hele, co od nás potřebuješ? Na rovinu. Chtěl bych vám pomoct s biznisem. Ty rozumíš biznesu, jo? Jo? Studoval jsem management prodeje v Číně. V Číně? Můj brácha vystudoval v Ústí nad Labem pasťáků, ty vole, jako cukrář, ty vole. Tak nemáchruj, ty vole, píčo. Ty tady na nás zkoušíš, ty vole. Ale mohl bych vám pomoct třeba s tímhle. Jak nám chceš pomoct jako s tímhle? No jednoduše, podáme odvolání k obvodnímu soudu, odpor vůči rozhodčí radě exekutorské komory, zpětně necháme vypracovat splátkový kalendář, můžeme případně vyhlásit osobní bankrot. Tak jakože ty si přes písmenka a přes paragrafy, jo? No jako jo, s tím vám určitě můžu pomoct. Já nejsem blbeček. Rozumíš mi? Proč jsem přišel? No tak já nemluvím rychle. Potřebuju peníze. Podívej se, jak jsi učesaný. Jak vypadáš, ty vole? Pojď si to sako, ty vole. Ty smrde. Tak ty řekneš, že ty máš prachy, že jsi čoro, nebo co? Takže buď koukej něco nabídnout, nebo prostě... Dobře. Ale já to beru jako investici. Tady máte moje hodinky. Jděte sem. Můžete je prodat a koupit si jídlo, nebo něco. Kde jsem tu, brož? Kabroš, jo, tohle, to je spoda na kravatu. Dej mi. Ne, to nemůžu, to mám od mámy k promoci. Dej mi tu brož, ti říkám. No tak... Hele, ale slibte mi jednu věc. Já vám tu sponu dám, ale prosím vás, neprodávejte ji. A až uvidíte, že vám nekecám, že vám vydělám prachy, tak mi ji vrátíte, jo? Ruku na to. Já jsem nějaký Rado. Já jsem Marek. A to je můj brácha Laco. Laco. Čau, Laco. Jo, Laco. Ole, došli barvy. Ty vole, Štefane, vyhoď to do píči, ty vole, a vypadni tam vařit, nebo už se klepu a mám chuť si dát, ty smrd jeden. A to je Štefan. Štefan, jasně. To já jsem poznal. No. A vy tři si tady takhle spolu žijete. I táta. Toho máte kde? Without a gun title. Without a gun title. Yeah. Stát! Tak kde to máš? Co? Sundat pouta. Slíknout a prohledat. Kalhoty dolů. Předklonit. Zakašlej. Tak to... Jenom hovna, vole. Vyklop to! Kde to máš? Proč se zasranej pes asi štěká? Já znajíš, pičo? Brunza, já tě dostanu. Tak co? Máš to matro?
Tady to máte už. Ty vole. Fakt to pálí, ty vole. Ty vole, kde furt bereš tak dobrý matro? Podal. Takhle to tady chodí. A co taky, pičo? Ne, děkuju, to jde mimo mě. Pánové, na tohle jste odborníci vy, to nechám na vás. Kurva. No, kurva, ty pičo. Já si to všechno nastuduju a zkusím jim myslet nějaký inovativní řešení, postupy a rozjedeme to spolu. Čau, menšík. Čau, Rado. Máš něco? A Mandre. Hej, mamo. Nechceš koupit brož? Hej, Eriko, otevři ti dveře. More, hodí kámen do okna, asi neslyší. More, jak to trefím. Běž do piči. Ne! Ono to protéká. Se plechá. Ono to protéká, dělejte něco. Kurva, něco s tím udělej, já nemůžu, jsem v procesu. No, ale je to příjemné. Je to čo. Co s tím? Ježiš. Nic. Nechte se rušit. A pěkně tvrdě makejte. Šéfe, co ten můj byt? Včera mi vymlátili v okna. Já jsem vůbec nespal. Neboj, Marku, dělám na tom, no, už to brzy bude. Dobrý. Ahoj. Co zase teď chceš, ty mrtko? Dobře. Tak, dáme se do práce? Ty pičo, zase jsem deškové, to je v piči normálně, to mrdám. A co ty exekuce? Exekuce jsou vyřešený. Máte roční odklad a potom splátkový kalendář. Ale musíte zavolat na obvodní soud. Ty zavoláš. Dobře, já tam zavolám. To je všechno? Tak běž do piči, vypadni. Naschledanou, běž Hej, pánové, dejte mi šanci. Nedám ti žádnou šanci, vypadni do piči! Hele, koukal jsem na to a můžu vám pomoct vydělat fakt spoustu peněz. No, ne, vypadni, běž pryč. Sed na to. Ach jo, tak si předjeď. Tak jo, tak se posaď, prosím. Začneme analýzou SWOT a zjistíme, na co se soustředit. Já teda začnu s těmi slabými stránkami. Distribuce, vystupování. Jaký smrad, more? Ty mrtko. Klid.
Hej, počkej, ne, nečukej to, dej mi to. Dej mu to, more, ty kundo. Máš víčko? Dej mu to víčko, more. Zmrdě jeden. Silné stránky, kvalita. A kvalita, no tak pojď ochutnat tu kvalitu. Udal jsem ti to na tvůj telefon. Pojď si dát čáru. Na můj telefon? No, jasný. Ne, děkuju, já nefetuju. Tím pádem zbyde pro mě víc, no. Ne. Marku? Ahoj. Kdo to je? V pohodě. Tam sněží? Ne, já jsem u kamaráda. Já už myslela, že tě přepadli. Ne, já ti zavolám později, jo? Ahoj. Ty vole, musíš furt šňupat. No, tak nemusíš šňupat, můžeš si to píknout nebo to vypít. A nebo si to nech fouknout trubiskou do prdele, jak chceš. No. Cože? Kdo by něco takového dělal? Bordegilky. Já to nechci dělat. Dělejte, zmrde! Nebo ti z brejlí udělám letadlo, vole. Bordegilka čeká. Co to je hnusný? Co si to tady děje, kurva? Vy šikanujete toho novýho? Ne, šefe. Šikanujou tě? No dobře. A než ho budete večer mrdat? Hele. Ty nechceš, aby jsme tě mrdali do prdele? To nechci. Tak to jsi vybral blbou postel. Zrovna pod chrochtáčem. Ahoj, lízátko. On tam má totiž takový mechanismus, takový propadlo. A když se ve spánku odkopneš, tak on si postaví péro, zatáhne za páčku, spadne přímo na tebe a začne tě zuřivě mrdat. To ne. Neboj, já to myslím na ženský. To není teplý. Ne. Ty půjdeš, kámo. Co další hrozby zvenku? Co by se mohlo stát? Rado, Tak jako červenáci. to je co? More, pičo, oni taky distribujou. Jdem radši srát. Dobře, tak konkurence. Proč je to taková hrozba? Prostě starý červenák chce tátův tajný recept. A my ho sami nemáme. Starý červená? Starý červenák, jeho nikdo nikdy neviděl. Mladej za něj dělá špínu. Chápeš? Dobře, tak červenáci, no. Co příležitosti? Co se dostat někam mezi lidi? Diskotéky. Si děláš prdel, ne? To mají všechno červenákovci, chápeš? Nightkluby. No taky červenákovci do píči. Školy. Říkám, že všechno mají červenáci. Jejich děti ve škole prodávají. Pasťáků. Prosím tě, kolik mají dětí? Jak Hubová 11. No dobře, tak... Já po téhle někuci musím na záchod. Musím stát. Štěpán! Zmrdne, potřebuji na záchod. Já ještě nejsem, more. Do piči, Štěpán, dělej! Ty máš tady poselu škurvenýho do mrtky, vole. Píči, kde je ten sráč papír do píči, do kundy? Ty vole, Ježíš, co to... Ty mrtka zela. Ježíši, co to dě... Ty vole, vy jste jak zvířata. Má nás rád do gati, ty vole. Jak vás mám něco naučit, když nemáte ani základní návyky? Hej, ty zmrde. Co? Co machluješ, ty čuráku vymrdanej? Zmrde, já jsem ti říkal, abys sem chodil, sám jsem vešel do baráku. Dobře, já se omlouvám. Nějak to spolu zvládnem. No to doufám, že jo. Hej, co je do piči, ty vole, co furt tady klepete? Přijďte za plodiny, zmrdi peťácky věbaný. Ale tohle je vlastně taky další hrozba. Zákazníci si proto chodí přímo k vám, toho si někdo všimne. Policie například. Hele, musíme to prostě dostat odsud rovnou ke klientovi.
a rozšířit trh. No, ale to je v piči, ale do města taky nemůžeme. No tak to budeme muset nějak obejít, aby to vypadalo nenápadně, jako normální běžná činnost. Něco mě napadlo. Ne, to ne. Balíček, pičo. Prosím vás, od jaký zásilkový služby jste kurýr? Je dobrý, more. Můžu vidět nějakou legitimaci? Ty pičo, to sedla. Zkusíme to ještě jednou. Jo. Takže, tentokrát žádný cigáro, žádný sprostý slova. Jaj. A hlavně žádný násilí. Ty, já za to nemůžu, kámo, že si ruce dělají, co chtějí. Jasně. Jo, dobře, no, tak teda, já jdu do toho. Běž. Dobrý den, dnes mám balíček. Já se z vás poseru. To nejde takhle. Tak dobře. No. Sledujte. Dobrý den, tady je kurýr Mirek z balíčku. Mám pro vás zásilku. Jo, běžem dolů. Děkuju. Tady prosím. Děkuju. Hezký den. Taky mějte se. Dobrý. More, zajebal jsi to. Zajebal, brácho, dobře ty. Když vidím, že ti to takhle funguje, tak to jde. Budeš to prodávat ty. Počkej, to nejde. Já chodím normálně do práce. Bacha, červená. Ty pičo, pojďte sem. Hej, ty potapěči, co tady šnorchluješ, more? Co, jo, čo jsem tě viděl, more? Jak to smrkáš dovnitř, ty patříš mě, ne? Seberte ho, dělejte. Teď s náma. Co se jde? No, to dělej. Na to Jdeme. děláš do píči, a než to zakrvácíš, vole. Já vezu děti do školky, pak chudáky. To je průser. Neboj. Ocman to nepráskne. Tak co, Marku? Zjistil jsi něco? V bytě bydlí Radovan, Laco a Štefan Grunzovi, otec toho času ve vězení. V pokoji mají malou aparaturu na vaření pervitinu. Týně odbaví cirka 100 dávek. Z čeho to vařej? Je tam cítit benzín a válí se tam krabičky od Modafenu. Ale já těmhle věcem fakt nerozumím. Kurva, ale od toho tě mám. Sežeň mi důkazy, potřebuji dokumentaci. Chci konečně něco hmatatelného, tohle je na hovno. Na hovno! Ceplechá. Ty tady bydlí? 4 roky. Takže žádný vily ani byty pro zaměstnance nejsou. Dobrý večer. Chytej toho brylovýho čuráka, dělejte, chytej toho kluci. No, ty zmrda. Ty vole, jdi za ní. Dělej, Dej mu facku, vole, dej mu facku, ty vole. Dej mu facku. Ty vole, přijdu, typka je bez kalhotek. Já jsem úplně na plech, vole. Úplně. Takže se mi teda nechce postavit péro, že jo? Tak víš, co jsem jí řekl? Co? Teď budeš volit žvejku, ty svině. Dobrý den. Ale, pan Severa. Přijde vám normální nás tady nechat takhle 4 minuty čekat? Já se omlouvám, šéfe, já jsem do rána doladil tu prezentaci, tak jsem trochu zaspal. No, není to nejlepší začátek. Tak to tam dej.
Hlavním tématem mé dnešní prezentace je produkt, který musíme dostat mezi co nejvíc zákazníků. Pokud snížíme náklady, zvýší se výsledný zisk a proto je nutné zavést ukazatele rentability, které nám pomohou při dalším rozhodování ohledně investic. Dalším bodem je výroba. Ideálně, až bude nový model, musí přijít důkladný propočet, zeštíhlení výroby, musíme vyrábět z co nejlevnějších surovin a zamezit plýtvání. Dále se musíme přesvědčit, že všichni feťáci jsou uspokojeni a chtějí pouze naše drogy. Cože? Zkrátka jde o to, mít co nejlepší produkt a dostat ho mezi co nejvíc zákazníků. Marku. Co to je za keci? Já chci konkrétní inovace ke šlahovnu. Tohle je na hovno. Marku, tak to je super. S čím začneme? No tak, musíme zkusit ještě vychytat ten prodej zákazníkům. Víte co, já bych se možná zaměřil na optimalizaci výroby. Já bych asi potřeboval vidět, jak to Štefan vaří. To ne. V žádném případě. No ne, more, tam tě nepustím, ty vole. Jsou tam chemikálie, ty vole. Ale to může i vybouchnout, to není žádná prdel. Já se nebouchne, protože Štefan je dobrý, vole. Ten umí dobře vařit, víš co? Ty vole! Do píči. Štefan. Pojď se. Ty vole, Vydrž, to bude dobrý, vydrž. ty vole, co děláš? Jaj, Ale to ne, ty vole. A co to matro do piči, hej? Do piči od matrem, ty vole. Štefan, to bude dobrý, neboj se. To vydržíš, si chlap. Dáme to, jo? Bude to dobrý, jo? Matro je v píči, ty vole. Podívej se, Štefan je taky v píči. Fakt nechcete zavolat sanitku? Na co my ošetříme sami? Dej si, bude ti líbuka. Drž. Dobrý? No vidíš, jak na poliklinice. Lepší? Tak to bychom měli k optimalizaci výroby, tohle. Co? Hovno, vařit se bude dál? Že to všechno vybouchlo. Když máme ještě v jeskyni nějaký nářadí, ne? Ticho. No, stejně nemůže Štefan vařit. Já vím o jednom člověku, který nám s tím může pomoct a může zlepšit kvalitu. Jako táta? Že cedí. No tak ho dostaneme ven. To nejde. To jde? Puš mu tušku. Na co, demente, vemeš a budeš psát, napiš tátovi dopis. Dobrý. Táto, potřebujeme tě, aby si se vrátil domů. Už ti nemůžeme dodávat matro, Štefan už nemůže vařit. Uteč, do bagety máš napečený plník. Utečeme. Pojď sem, konina. A budeš kopat. Pojď sem. Budeš kopat celou noc. A jak to asi máme zvládnout? Blisklít, pičo. A? Do auta. Jedem. Tak co, máš pro mě něco užitečného? Nebo tě mám rovnou nechat eskortovat do vazební věznice? Včera jim to tam vybouchlo. Tomu Štefanovi to urvalo prsty. Já už tohle fakt nemůžu dělat. Ale můžeš. Dokonce musíš. A když ti volám, tak mi to kurva zvedej. Ale,
Máma, tak to si popovídám. Ne. Marečku, jak se máš, chlapče? Dlouho ses neozval. Dobrý, všechno. A co to bydlení? Už je to lepší? Jo, už lepší. Zníš nějak smutně. Neděje se něco? No právě, že se děje. Mareček asi půjde do vězení, protože prodává drogy. Ne, to ne. To by byl průser, co? Prosím, já udělám cokoliv. Mami, tak všechno je v pořádku, mám se hezky. Papá, pusu, ňoňo. Tak dělej si, Pejto. Starý Grunza chce utíct z vězení. Vážně? Jeho kluci se nesmí dozvědět, že jsem to prásknul. Ne, takhle se nám to přesně hodí. Vy tomu nechcete zabránit? Na svobodě je mnohem cennější. Můžeš ho sledovat při vaření a pak je zabásnem všechny. Tak stejně už je zavřenej. No jo, ale za rozbitý okýnko u auta. Měl podmínku a dostal 3 roky. Takhle můžem tu Grunzovic chátru zavřít, až všichni zčernají. Já teda nevím. Ale já vím. To je všechno. Můžeš jít, Kryso. Takže poslední várka bez táty. Kluci, já bych vám měl asi něco říct. Ale prosím tě, nemudruj. Jo, uživý života, ty vole. Dej si, vole, sádel, ty vole, jako my, ty vole. Žij životem, vole, jsi moc smutnej, vole, nebo co ti je? Ne. Co Štefan? Co Štefan, veď, bráško, tak Štefan se má dobře, vole, brácha mu koupil televizi, víš? No, podívej se. No, kouká, vole, tak dobrý, vole, v pořádku. Mám čas, pojďme, další. Pojď, to dáme, pojďme. Pojď. Tak co děláš, konina? Píšu jim dopis na rozloučenou, že jsou to čuráci. Ale čas se nejde zabít, more. Utíká z vězení, zdrhej. Konina, dělejte, kundo! Ty vole, on se zabil! Ty kokot. Vy debilové, jste to vykopali, ty vole. Jsem tady zaplejslej. Wow. Co to tam děláte? Prdele! Grunza, co to tam děláš? Do hajzlu utěk! Co zmrdí, vole. Dopis na rozloučenou? Že jsme čuráci. Ty zmrde. Dobrou noc, šéfe. Dobrou, šéfe. Dobrou, more. Without a gun title. Yeah, whoa. Without a gun title. Yeah. Dobře, co tady děláte? To asi, vole. Pletu se ten, more. Jak to, že jste v mém bytě? Já v mým bytě, pičo. To je můj panelák, ty mrzko. Ježišmarja, já se zblázním. Au. Jo. Tati, Jo, Rado. už nespíš? Mám záspu. Se vykaky pořádně. Jo, dík. Rado? No. Co tady dělá? No, táta teď bude bydlet tady v tom bytě tvým. Ne. No, oni ho našli policajti, chlupatí, ty on hledá, doma nemůžeš zůstat. Ne. Ne. Tak tady dokonce bude vařit, jo? Bude tady menší varna. Hele, nemusíš se bát, dá se digestor,
buď v klidu, nikdo nic nepozná. Ne, Tak. v žádném případě on tady nebude a už vůbec tady nebude Varna. Ne. Tak proč jsi do toho šel s náma, ty mrtko? Ty vole. Ty vole, Marko, přece mi tohle to neudáš, ty vole. Po takové době, co se známe. Bráško, no tak, pojďme do toho, dej mu tu šanci. Dobře, ale nebude dělat bordel a všechno zůstane na svém místě. Dávám ti svoje slovo. Hele, táta je v pohodě, je jak boží beránek. Přísám ti, naspěl Štefánka. Tak co vy, pardálové? Jak vám to šlape? Mám tady něco, co vám zaručeně udělá radost. Překvapeníčko. Tadam, nový šlahoun. Krása, co? No, uznávám, že ten předchozí, že to byla trochu sračka, ale tohle je přesně ono. Tak se tím inspirujte, čuráci. Severa, můžeš na chvilku? Hledám Marka, more. Ale počkej, no kam jdeš, more? Co ti je? Co mám dneska? Nazdar, čau vás, vole. Víš čo, vole, tě tady hledám celý den, rozumíš mi? Co tady děláš? Ale buď v klidu, vole. Tady nemůžeš být. Ale prostě tě. Ale... Běž tamhle. Na co? Počkej na mě. Nazdar, pičo. Ceplecha, těším. Ale Marku, je všechno v pohodě? Poslední dobou mi přijdeš krapet rozhozený. No, ptali se po tobě tady nějaký červeňákovi, předtím je policie. Kurva, nenamočil se do nějakého průseru? Ne, všechno je v pořádku. Určitě? Jo. Ne, dobře. Takže stíháš po víkendu tu prezentaci? Jo, ano. To je super. A co jsi připravil? Rád bych prosadil změnu názvu na tyčový pisoár, protože šlahoun... To rozhodně ne. Mohl bych naprogramovat rozvozovou aplikaci pro objednávání šlahounů třeba na garden party a tak? No, to není špatný. A něco pořádného tam nemáš? Napadlo mě vytvořit takzvaný masožravý šlahoun pro dámy, ale... Ty vole, to je dobrý. To se mi líbí. Masožravý šlahoun. Jakože jim to tu... To se neví. Ne, spíš jde o ten tvar. Jakože teď máme šlahoun takhle, no a masožravé rostliny jsou oproti tomu víc jako nahoru. Je takhle. Já teď ale budu muset jít. Počkej, Marku, počkej, já jsem s tebou ještě neskončil. Ty vole, co jsi mu udělal? Nic. Říkal, že chce plecha. Kolik toho měl? Dvakrát si fouknu. Bude v pohodě. Proč sem vůbec chodíš? To nemůžeš. Ty vole, po táto vyšli policajti. Je pátrání, všude ho hledají, ty vole. Tak hlavně drž hubu. Neboj, jsem v tom s váma. To jsem rád. Marku! Severa! Do prdele, zalez! Marku, ty vole. Co to tady kurva smrdí? Proč je tady ten alobal? My jsme modelovali takový nový model. Jakože takový robotický. Dobře. Dobře, že makáte. Říkal jsi něco? Ne? Ty čuráku, prega, ty rakovinu si dostal. Jo, on to asi přepracoval. Ty vole. Ten dobře, ale kde je tohle? More, jsem se přišel napojit kábel 8 na routra, more. My se neznáme, no. Ale kluci, dobrý, ale mějte se hezky. Máro, já ti pak zavolám, hele, čauši. Rakovinu dostal, když jsi s mnou toho mrtka zkoukaný. Severa, do prdele, kurva, co to je?
Tady se nekouří. Jak nekouří? Nekouří prostě. Čekám na reakci. Prosím, aspoň splum. Ne, tu mísu ne, to je poděrovi z Krystalexu. Jaké nebo ne? Krystalexu? Ale ne. Se tady z toho zblázním. Běž do piči. Jasný. Dal tajnou přísadu. Ale kokot bude fušát, vole. Do piče, vypni to. Proč? To je nesnášně. To zabíjí. A pojď sem. Že od toho. Večeře! Večeře! Degustace. My už měli, táto. Jo, tati, my jsme fakt měli. Až ne. Ne? Jo. Jo, a co to máš, shaker ještě? Ty pičo. Marek. Díky, já nefetuju. Jak nefetuju? Pak mi neurazíš, more, pojď. Tohle to je kaviár mezi pádnem. Tati, on je jiný. Jak jiný? Tati, on je v pohodě. Pohodě. Tak dáme domovníkový pičo, no tak co, more? Tak pojď. Tohle je domovník? Teď jsem tě to celou dobu hlídal. Ale tak nebuď nervózní. Táta navařil, pojď ochutnat. To si budeš ohyzobat. Ještě je to teplý. Stisním ta nos? No jako na peřinky. Dávej si hradbu. Tak co, dobrý, more? Ty vole, co je to za svinstvo? Nemám zavolat sanitku? Ne, to je v pohodě, hele, on je dobrý. To je dobrý šňup, tak to má vypadat. Cože? Sleduj. Ještě. Ty vole, já když ho vidím do piči, vole, tak já si musím dát taky, vole. Piče, to je mrdá, hele. Tady to nám sežerou ruce. Půdněk do more. Co chceš, mrtko? More, máš na malou. Dlužíš mi prachy. Tak mi hoď nějaký sável, ne? Mě vracíš, more. Tak dobrý, kámo, běžte všichni do píči, ty, a co? A hlavně ten tvůj debilní brácha Štefan. Co jsi to řekl, ty mrtko? No, ty smrdě. Smrdě. Pojď do piče. Nechodí bez peněz. Mrtky! Smrt jeden. Skurvenej. Co jsi to udělal? Vyloďil mě k tomu. Neměl nadávat na Štefana, bráchu, že dementní. Ty vole. Ty jsi ho zabil? Nezabil, bude v pohodě. Jinak to říkají. Hele, tohle nemůžeš dělat zákazníkům. To není zákazník, to je smrt. Dušu prachy. Může to splatit, může si to odpracovat. Smáčka spíčená. Bez tak by nás okrát. Ne, když ho budeš vyplácet v matroši. Fakt? No jasně, hele. Toho by byla škoda nevyužít. Až roste, tak pak ho zaměstnáme. No tak, no. Sroste, ty. Na co Rado Štefan vaří matro, který štěká. Prvotřídní dobrůdka, co tu chce každá štětka. Červeňáci vaří šit chutná jak mrtka dětka. Sídliště Smradov, Grunzová jednotka. Monopol na severním pol. Objednávej přesadku, dám ti slevovej kol.
Děkuji, Móra. Dobrý, dávej, pojď, rychle. Dobrý, díky, čau. Čau. Co to je? Co to máte na sobě? Vy jste to všechno utratili? No, licha nabil, licha pozbil. To ne! To se musí investovat. Užívej si to, píčo, tady máš Gucci ode mě. Já nechci píčo Gucci. Já chci rozjet něco velkého, tohle je k ničemu. No ale čum na ten kožich. Dělo, ne? Dělo, fakt, super. Tak to ne, žádný přepich. To je hrozně nápadný, nemůžete najednou chodit v kožichu a zlatých řetězech. Musíme se držet při zemi. No, jsme při zemi, ne? Dobrý, ne, jdeme makat, nemůžeme se flákat. Sedera! Dělej! Jenom vteřinku. Tak. Aha. Jo. Inovace šlahounů, distribuce. Pardon? A to tam samozřejmě nepatří. Co to tam bylo za Wu-Tang Clan, Severa? Tak, já vás poprosím, abyste si načetli QR kód a aplikace se vám stáhne do telefonu. Počkej. Co to má kurva znamenat? To je aplikace pro rozvoz. Ne. My jsme se jasně domluvili, že budeš makat na tom šlahounu pro ženský. Masožroutovi. A toho masožrouta... Mlč, prosím tě. Tohle to je k ničemu. Co mi to sem kurva posílají z Prahy za dementy? Toho masožrouta... Ticho buď! To mi to úplně zkazilo den. Běž domů. Dneska už tě tady nechce nic cítit. Ale já bych... Seber se, Severa, vypadni! Ale my za to nemůžeme, my máme svoje území tady a tím to zhaslo. Nedělej na mě, nebo tě plesknu tady, ty zerám, ty jsou tvojí celou partou, kurva. More, přestaň. Já z tebe strach nemám. To bys měl mít, more, protože kam já se stoupnu, ty ani vysrat se nemůžeš. Ale není vaše celé město. Víš, naše celá země koule je, more. Tak určitě, ty vole. A co ty se napínáš těma pantoflema z A ty máš to říkat, ty more, můžeš. ty debil, more. Ale ty vůbec, ty a ty, more, šišatá hlava, debil. More, tady Rado, co je? A dost, vypadněte odsaď. Jdi do píči, more. To jsme ještě neskončili, frére. Mám tě střelit do hlavy? Rado, tohle si posral, more. Koniny vymrdaný, posraný, pochcány, radši odjedou, koštatají prcány. Mrtky. Rado. Mrtky jedny. Co se tady děje? Že prosím tě, mrtky červenáci tady zase mají nervy, že tady inovujeme distribuci, ty vole. Ale proč po vás ty červenáci tak jdou? Já to nechápu, tak město je snad velký pro všechny, ne? Je čas, abych ti řekl pravdu. Pojď. Já ti všechno vysvětlím. Pojď. Dobrý kuce. O co jde? Marku, to je první varna. Cože? To je první varna na světě. Je to historická památka. Tohle z toho území, ty varny proslavily, města jsou po nich pojmenovaný. Například jako Vansdorf, firmy, Luskvarna. Jo, ale já pořád nerozumím, o co jde. Tuhle tu varnu založili naši předkové, Grunzovi. Jdeme? Tady je to nakreslený, přesně všechno, jak to bylo. Tohle je pra děda Grunza, který pracoval jako alchymista pro krále Rudolfa II. Počkej, něco jako magistr Kelly. Machine Gun Kelly.
More, to byl císařův pikař. Požaduju od tebe elixír věčného mládí, který mě a mojí armádě dodá nekonečný proud energie a nápadů. Mám, králi, more, mám. Podobě prášku. No. Zde, ochutnejte. Ty píčo! Co to je? Co jsi to vytvořil, ty Magore? To je raketa. A co moje armáda? Můj golem, šem máš? Mám, králi, mám. Zde. Vyzkoušíme. No šem. Takže Grunza stvořil červeňáka? Uplácal ho z červený hlíny. Ale pořád nechápu, proč jsou nepřátelé. Grunzovci používali hlavu a červeňákovci ruce. Žili harmonickým životem do doby 1939. Sigheil! Grunza! Vy špinavý, smradlavý prase! Já potřebuju vaše zásoby pervitin, jinak mi nemůžeme zahájit válka! Jo, kein Blitzkrieg! Nein! Já vám nedám svůj zásobu. Jak nein? Tak my si poradíme jinak, ty svině! Rotmeister Červeňák! Našel jsem to, pane. Schovával si to v díře. Ty mrzko. No, vy jste dobrý člověk a přítel nacistů. Grunza, do prasečáku! Ne! Sigheil! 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 Měl štěstí, že to všechno přežil. Měl velkou zásobu tuku. Přežil hladomornou válku. Od té doby Grunzovci a červeňákovci jsou nepřátelé. To je velká výzva velké války. Tohle to je kdo? To je vyvolený gážo, který nás povede. No, ber to symbolicky. Řekli to karty. Kdo to vyvěštil? Štefan. Mhm. Marku, teďkom, když to všechno víš, musíme překonat. Vytáhni to eso z rukavice. Tati, vstávej. To mě budíš do píči. Tati! Dobrý, more, je 4:00. Ty pičo, nedělej, vstávej. Ale poslouchejte. Mám hotovou aplikaci na rozvoz šlahoun. Co je to šlahoun? Nic. Blbost, to je jedno. Jde o to, že díky tomu můžeme rozvážet prakticky cokoliv. Třeba na oko jídlo. No a jídlo ve standardní verzi bude za 100 a v deluxe verzi za 1000. Deluxe? Ta bude s gramem pervitinu. Jako pro normálního člověka nesmyslně drahá, ale kdo bude vědět, ten bude vědět. To je super. To je dobrý. Jo? To je dobrý. Líbí se vám to? To je mrda. Zainvestujeme, co jsme vydělali. Žádný kožichy, žádný řetězy. Koupíme auto a rozjedeme to ve velkým. Já předělám tu aplikaci, no a teď jediný, co nás bývá vymyslet, je to jídlo. Produkt. Co si děláte, prdel? Tell me how you
More, máme tady stížnost od zákazníka, ty vole. 1 hvězdička z 5. Kurýr mi nadával do čuráku. Čurák na 1 5 litr jsem musel ještě do trafiky rozměnit. Však si máš rozměnit předem, než vyjedeš, more, tvoje chyba. More, víš, co to znamená? Ty vole, černý putík, ne? No skoro srdíčkový týden. Musíš se ponaučit, já ti to musím dát. Ach jo. Počkej, ještě se zapiš do newsletteru a nabízí to zákazníkům, budou slevové akce. Jo, všechno dobrý. Určitě. Všechno zvládám sám, jo? Neboj, daří se mi. Čau. Papa. A už ho tady máme. Hlavní hrdina filmu. Pojď, dej mu! A dej mu ho. Nic nechápu, vole. Tady vidíte názornou ukázku slabin stávajícího modelu. Jo? Při testech se ukázalo, že hrdlo až příliš připomíná ženský genitál. A chlapi během močení dostávali erekci. Z tohohle incidentu Ceplecha nic dělat nebudeme. Sám jsem se taky nechal jednou nachytat. Ale tady kluci mě díky svýmu modelu z alobalu přivedli na ještě větší zlepšovák. Tam tadadá! Model číslo 3. Nějaký potlesk, ne? To není zdaleka všechno. Marku, pojď sem. Dělej, pojď. Sundej si kalhoty. Co? Dělej, vyndej ho. Ne? Jakože ne, jo. Jakože ne? Dobře. Tak si zase můžeš sednout. Nějaký další dobrovolník? Franke, pojď. Tak. Ty pičo, co? Automatická detekce falusu. Potlesk pro figuranta. Tady je aspoň vidět, kdo má v téhle firmě pořádný koule, Marku. Díky, šéfe. No, jasně. Kurva, co to jako je? Kam si myslíš, že jdeš, vole? Marku, počkej! Poslouchej mě. Chceš respekt? Chceš tady v té firmě něco dokázat? Tak musíš být víc jako on. Podívej se na něj. To hovado, ale má drive. Nesere se s tím. Proč si myslíš, že mu jsem dal vilu a ty hníješ na smradlavém sídlišti? Protože má kurva tak nabrán. Teď ti řeknu něco, co tě v žádné škole nenaučí. Silnější pes mrdá. Jasný. Máš poslední šanci, Marku. Ne, dost! Panáček se nám rozhodl mluvit.
Nic novýho nevím. To je právě ta chyba, ty sráči. Ty mě máš dodávat informace a dodáváš mi hovno. Tak asi zavoláme mámě. Cože? No, mámě, že to tady Mareček nezvládá, že se chytil špatný party, že prodává FET, že zlobí a že půjde do vězení. Já už fakt nevím, co mám dělat víc. Dostaneš kameru, schováš ji ve varně a natočíš celý průběh. Ty vole, jestli to najdou, tak... No snaž se, aby to nenašli, nebo budeme volat? Ne. Harku! Čeraj, bude. No pojď už. Co slavíte? Našku, ty nevidíš, táta má narozeniny, ne? Ty vole, 35 roků, ty vole, táta. 35? Práško, napadlo mě, mohli jsme někam jít, ne? Na večeři nebo to nějak oslavit, ne? Jako i s tátou? No to zapomeňte, co když ho někdo pozná. Se ztratí, viď? To nejde. On je furt zavřený baráku, ty vole, ve vězení, ty má kulatiny. Ne, dík. Děkuju. Máte dělat, ty už těch poslouchej, Menšík. Mane, do pičí. Budeme se nakálit, oženeme se, budeš šaškovat, ty vole, tady to dáme si dobrý žrádlo, ty vole. No počkej, a co Štefan? Nemáme na zítra na pečíno. Ty vole, přestaň. Štefan! Na pečeš, připravíš na zítra, nikam dneska nepůjdeš, budeš doma. Budeš koukat na pohádky, jo, kundo? Rozumíš mi? A Ceplecha, ten nás odveze, no a pak pojede prodávat. Jasně, šéf. Ach jo. Kam chcete jít? Do svatého bloka by se mohli jít. No, Pecka, můžeme jít tam, ty vole. No tak jo. Ty vole, nebrať se furt tak, ty vole. Prdele. Tak jo. No, ne? Co jim tak trvá? No to snad. Without a gun title. Yeah, whoa, whoa. Without a gun title. Yeah, yeah, yeah. 40 full of lead without a gun title. So many voices in my head, I needed subtitles. Moving sloppy in the paint when I hold a pound. Too much quality in my tank, I need to slow it down. Dobrý den, vítám vás, pánové. Co si dáte? Já jsem 2 piva na řízeň. Pánové, budete mít na zaplacení, že? Tak jsi normální, podívej se. Aha, ano, dobře. Něco k pití? A já si dám... Nic, ti dáš bublinky, dneska slavíme. No tak dobře, výjimečně. Dobře. Šampaňský mi dej, bohemku a jedem, dělej. Máme pouze moje. Tak 2 ty morety. Omlouvám se. Budete jíst? Tyva, to jsou otázky, to je prdeli. Asi jasně, že jo? V tom případě vám mohu nabídnout, máme dnes ústřice Findeclair z oblasti Marais Olero. Ne, pojď ho nežeru. Dobře, a tak možná rovnou dezert? Ne, dám si smažák vouce. Vy si asi pletete místo, pane. Toto není výdej na rychlého občerstvení. Zde podáváme vybrané pokrmy, které pro vás připravují kuchaři s mezinárodními zkušenostmi. Nemel a dej mu tu vymrdanou housku. Ať ta houska není ze zmraženého polotovaru. Spolehněte se, dám si záležet.
Za 200 metrů zahni doleva, pičo. Nacházíte se v cíli. Táto jest ale i tu zeleninu. Jest všechno. No. To je zdravý. A co si s náma ještě dalších 10 let? More, a co budu dát ty žetony? Ty to máš nejvíc vitaminů. Dobrý, nehádejte se. Má dneska na noci nechou bejt. Furt, Marku, ty vole, co to žereš, ty vole? Ústřice, to je delikatesa. Ale tady ty jsou teda nějaký navinulý. Uka, kámo, vypadá kemr, ty vole. Fuj. Ukaž. Píčo, zajímáš. Marku, střice. Haló? Vaše objednávka? More, teď ne. Ale pan abstinent se bedá, ty vole. Ahoj. Pan tyhle se moc namachravený na to, aby šel kalit s kolegama, co? Jak to, že nechceš do toho šlahounu, ty vole? Já nechci mě bejt. Co jsi takhle přišel, kouknout mezi nás plebs, ty vole? Na té mluvíme, ty debílku, ty vole. Ale nech mě projít. Hej, co je do pičí? Co tady machuješ, mého kamaráda? Co? Co je? Zmrde, ty co? Co smrde, soka? Co zmrde? Ty vole, sedět zvonělo, ty vole. Kudy? Vybráni, ty mrtko. Pojď. Čuráku vymrdanej, ty potrate, zajebanej. Smrde. Díky, kámo. Píči tady to, ty vole. Nedostali svoji lekci. Zas otravuje ten seblecha vymrdanec skurvenej do píči, ty vole. Jako kdyby to nemohlo počkat do zítra, ty vole. My to sere. No, pánové, to snad nemyslíte vážně. To je ajkoska. No to rozhodně není ajkoska. A pičo, bavíme se, platíme tady, tak je to snad v pohodě, ne? To sice ano, ale nemůžete tady fetovat. Tady tady nikdo nefetuje, ty vole. Čestný cigánský, ty vole. Co to bylo? Co to bylo? Nic. Na more. To bylo naposledy, ale. Bylo vše v pořádku? Nechutnalo vám? Popravdě mají takovou zvláštní chuť. No to není možné. No. Máme je dnes čerstvé, ukažte. Ne. Krásně se leskne. Ty pičo. Smrad, ty. Ještě je zlo na piči. Cože? Do píči, vy mrtky, hej, kundo, stávej, mrde, stávej, Marku, Marku, stávej, do píči, jedem, jdeme. Vršiny jedný skurbený. Vole, do píči, stávej, jedem, ty vole, jdeme. Pojďte, kluci, pojďte. Ty pičo, pojď. Kundo, vyjepanýho, hej. No co do piči, hej, mrde! Vyjebanej! Tady není, vole. Tady není. Ty pičo. Ceplecha. Počkej. Ty vole, má prdový perník, vole. Ty vole, teď o nich tam má víc těch perníků, ty vole. Počkej.
Přeplecha! Hej, přeplecha. Kluky, Ceplecha. No, ty vole, posraný ústřice. Obsazeno. Ty vole, co to děláš, ty mrtko? Ne! Severa, co to tady... Co to tady děláš s mým krásným šlámem? Ty vole, ty si od něj necháš volit do hovno. Ježiš, ne! No tak to ne, Severa, ty vole. To teda ne, vole. Já snesu hodně, ale tohle to si fakt posral. Seber se a vypadni, nemůžu tě ani vidět. Máš padáka, jsi propuštěný. To je dobytek, ty vole, to je do... Ach jo, všechno se to pojebalo, podělalo. To zvládnem. To nezvládnem. To nezvládnem. Červenákovci vyhráli. Je to tak. A končí. Červenákovci vyhráli? To je celý? Takhle to chcete nechat? Jako, co si budeme povídat, more, expandovali. Hele, teďko mají z toho výrazně tržný podíl, prostě jsou to Ty zmrzí, vole, jsou všude. ne! My se mu musíme pomstít. Rozdrtíme tu mrtku. Bráško, to nemá cenu. Sedal to. Takhle se vzdávají Grunzové, jo? Co ta věžba v jeskyni? Váš táta je venku z vězení, takže my pořád máme šanci. Ty vole, nenecháme červeňáka, aby nám sral na hlavu. Ty vole, silnější pes mrdá. Silnější mrdá psa? Jo, no. To je zajímavý. Tak pápá, miláčku. Haló? Vaše objednávka. Tak co, máš něco? Mám to celý nahraný. Celý ten postup. Večer vám to donesu. Na sklad. Rado? Ty vole, to je v píči, more. Já musím chodit jak čurák, jako to být to s plhátkem. Máš zavřený dveře, nevím, co tady děláš, ty vole. Hrozný. Jo, promiň. Co to máš vůbec za nůž? A to neřeš, to je jedno, ty vole. Marku, musím ti poděkovat za všechno. To jsi pro nás udělal. Takže jenom to ti chci říct, že si tě moc vážím a jsi fakt dobrý kamarád. A tady taky máš do piči kartodou. Jo, tady. To je moje brož. Já z toho fakt moc vážím, bráško. Dík. Díky. Hele, ale já si teď ještě musím něco zařídit, tak se uvidíme zítra. Dobře.
Kurva! Vyjebat! Vyjebaný kurva! Co to je? Cipí hajzle! Ty píčo, červeňáci! Připravte katapult! Šéfi, Co se děje? mrtky červenáci se nám stějí. Co mu je? Je mrtvý, more. Umřel, more. Ne. Štefane! Zabil ho katapult. Jenže předtím steklu neslyšel ani neviděl. Nevydržel to. Kurva! Kde je Rado? Odtáhli ho, unesli ho. Co? To ne. Rado! Kde je ta bouchačka do prdele? Jak ho chceš najít? Má pořád v telefonu tu rozvozovou aplikaci. Zkusím ho najít podle GPSky. A nevíš něco o tátovi? Ne. Marku! Kam jdeš? Já musím. Ježišmarja, vrať se! Teď už je dlouho neudržíme! My potřebujeme pomoc! Vypuste ještěry! Nacházíte se v cíli. Rado! Jsi v pohodě? Rado. No! Ten prděli, zabijou nás! Hele! Ty vole, to je ono! Odběrte ty vrtky! Já se fakt omluvám, táto, ale podívej, máme tady. Ale za jakou cenu? Víš, kolik chlapů mě to stálo, ty tlustoprdé? Možná jsem trochu to stejhle díky tomu žiju. To není zrovna žádná velká výhra.
Ale táto. Táto, furt táto. Ale už to probírá. Co? Vy nejste policajt? Vy jste starý červeňák. To ti došlo až teď, ty čuráku blbej? Ty sráči, ty jsi chtěl jenom ten recept. To už je teď jedno. Vás dva zabijeme tady a ty ostatní chcípnou v tom zamrdaném paneláku. Nějaký poslední slova, Kriple? Co, táto? Tati? Co to meleš, ty dement, já nejsem tvůj táta. Dělej, přihlížej to. Dělej. Hej, ty smrde! Jsi v pořádku, tati? Jo, dobrý. Rado, rozvaž mě. Rado. Smrde! Ty jsi zasranej! Jsi v pohodě, brácho? Jo. Vstávej. Marku, co to děláš? To nejsi ty? Co by na to řekla máma? Proč by Grunzovi a Červeňákovi nemohli zase dělat spolu, jako kdysi? Můžeme vařit podle vašeho receptu společně. Co? Ty chceš můj recept, mrzko? Moji tajnou přísadu? Počkej, já ti dám. Pojď. A? Nádher. Víš co? Choď do piči. Ty pičo. Dobrý. Marku, umíš si frér, zablz to. Co bude dál? Nic, Červeňákovci jsou v píči a my převezmeme biznis. A co fízlové? Co ten masakr na sídláku? Na ně se nevyser, to bych neřešil. Oni jsou rádi, že si to pročistí. Chápeš? Marek. Jsi nás zachránil, já ti děkuju. A za to dělám moji dceru Mirindu. Miri, a ty jsi náš. Hezky, hezky, Oma, posej zimu, nabil, máš 15 dětí. Mami? No, tak co, Marečku, dlouho ses neozval. Co v práci? V práci? V práci jsem povýšil. Ty jsi šikovnej, gratuluju. A budu se ženit. Co, prosím? Jo, už se nevrátím. Jméno, příjmení? Tomáš Jánský. Titul? No, ne, já mám jenom Gimpl. Vidím ale bohaté pracovní zkušenosti. Brigáda na Machově jezeře. To je pravda. Tomáši, vzhledem k tomu, že jste mladý, perspektivní a plný elánu, se vás firma rozhodla alokovat na nedávno spuštěný startup na severu Čech. Samozřejmě dostanete služební byt. Čumíš, ty mrtko? Hej, Tomo, nechceš koupit brož? Poskačem ti po hlave, keď neuhneš na bok. Ukradneme tvoju ženu, dám ju jebať na roh. Dneska je ten deň, kedy zajde na lov. Dnes sme meste my doma, odpakáš
repa. Zoberem ti aj ten perník, čo som ti predal. Aj keď je kopeto, tak to vieme za noc predať. Máš problém, stačí len povedať. Všetci pozor, keď ide kálo Mercedes. V kufri buzera, ktorý bude cez lampu gas. Nemusí sa gepať sem do našich miest. Chcel si ma okradnúť, chcel si môj cash. More, zónu čupku, na ktorej visí zlato. Robím si píču, vyhodím ju počas jazdy bez zlata. Prídem tam, vypnem ťa s patou. Celý tvoj majetok hodím do automatov. Maj sa na more, modlí sa za vás. V ulicách už to je, nechoď von sama. Červeňáci tam zľava aj zprava. Všade žiari, tu červená žiara. Maj sa na more, modlí sa za vás. V ulicách už to je, nechoď von sama. Červeňáci tam zľava aj zprava. Všade žiari, tu červená žiara. More my robíme hudbu do filmu. DJ Hamadi. Co ti jebe, my budeme v televízori. Ahoj mami. HDTV, Full HD, MP3 CD. Prodávam ten sluníčko už pomaly zapadá. Ideš za barák, nechceš do žanára za tabák. Dobiehne za tebu čavoro, že či sa nedá zadara Madara, do huby chy, ha, ha, ha. Zrazu šmik, černý Renault, blika modrý neon, z kabiny vúňa lemon. Káďo hubák, lego tak ľudské pohyby, neropa, mehanus, sviedomí, utekášte. Cez odbez bude len toples, kolej to letí cez sklo, cez kreslo, rodine na pexeso, vespreso, panika kde ste, kto jebem, to chvíľu stojím a smiem sa demento. Memento, skurvená venlebnosť, ten kokot nás medá jak cerebro, žere ho, že jeho jebe verejnosť celého, kto sa pýtal na meno nemého, chápeš to? Otravoval ti život dneska aj včera, s koubami v obličkoch číha jak včelma, zháňam si adresy, kontakty, mená, neskoro nad ránem skúdených červa. Otravoval ti život dneska aj včera, s koubami v obličkoch číha jak včelma, zháňam si adresy, kontakty, mená, neskoro nad ránem skúdených červa. Benzín, mízne jak ze štátu utečenci, čas robiť